No a zaspívej teď. Kočka leze Dírou okem, pys okem, nebude-li pys se, nezmo, nebude-li brzy, nezmoknem. A co ještě? ne, Kolik máš prstíků? ne, Ne? Neukážeš ty tě? A počítej. 1, 3, 4. Ano. A kolik máš roku? Ukáž. Ale ne, máš 2. Pošli pusu Aďovi a Lence, řekni ahoj. Pošli pusu tady, radši. Radši, tak víš. Řekni ahoj Lení, ahoj Adi. No? Řekni ahoj. Sama to nejde. No, teď co řekneš ještě Aďovi? No, řekni to. Už žádným u moře? Jo? A kde? U moře. V Itálii? Jo? Co? No jehalo, ahoj. Ahoj Adi. Ahoj,